Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího vlogísku a dneska je prosinec. Wow. 4 hodiny 50 minut a my začínáme náš trip. Dámy a pánové, nacházíme se v pražském hlavním nádraží. Tady vidíme nejvzácnější kus českých S. 362 078 s krásnými ledkovými dálkovkami. Jdem do volby, když byla, protože přetrhám. Takže dámy a páni, já vás vítám v mezistaničním úseku Doňov Veselý nad Lužnicí. Právě tady čekáme na 242 na rychlíku Rožmberk z Plzně do Brna. Ježiš, jsem vypnul, nebo lépe řečeno nezapnul to nahrávání. Dobrý odhad. Pryč,